mistrzu. Daję tą rewizję. Szkoda Cup. Pole position 676, Lukáš Krotil, Škoda Felicia. Místo vedle 661, Figota Jaroslav, Škoda Felicia. 696, Urban Martin, Škoda Felicia. 640, Okřál Pavel, Škoda Citygo. 654, Benjamin Jícha, Škoda Felicia. A 677, Marta Tomáš, Škoda Felicia. A to díky tomu, že ten start je bohužel v trati. Tím pádem se ty přípravy trochu protahují a střízlivý odhad říká, že budeme zahodit do 7 hodin. Ale my jdeme startovat. Trošku taková ta postartový ušťoukávačka, samozřejmě tady už jde úplně o všechno, tady už jde o postavení do semifinálových míst. Této jízdy na první místo Jana Figota teďka má obrovskou šanci dostat se před Martina Urbana, který udělal chybu v škole. Thank you.
už tady mám Tomáše. Chceš se vymýkat ještě půjdu? Za ním Jarda Fikolta, uvidíme, kam jim to vyjde. Myslím si, že úplně v klidu se vrátí na svou standardní tráť.